čau. My, jak jsme si byli dělali věci, co nesnášíme, tak vám ho takovou tady chci předvést. Každá, kdo jak nesnáším ty věci, a tady Sabi, kdo jak nesnáší ty věci, budeme říkat. Takže dohromady 20 věcí. Tak já první věc, co nesnáším, je když nějaká kamarádka, s nějakou kamarádkou se pohádám a za mnou dolezá a prosím mě, abych je odpustila. To já přímo nesnáším. No to je lekne, ale to řekneme. No prostě, pes to stejný, jo, řekneme. Poprvé tak, to je druhý. Druhý je třeba, nesnáším, když tady mám kámošku a moje máma mě jednou jen tak zavolá, abych k ní šla. Při natáčení videa k ní prostě musím dát, jaké nesnáším. Tak, já nesnáším to, že když kamarádíte se s kámoškou a ona vás začne pomlouvat a nemá důvod. Chápete to? Prostě to není možný. Jo, chápete to prostě? Nechápete? To prostě nepochopím. No, takový. Taky nesnáším, když se venku prostě tady se Sabčou, s mojí sestřenkou, a my máme kámošku, ta spíš ona má kámošku, Míšu. A ona mě jakož nemá ráda, tak mě musí pomlouvat, já jí nic neudělám, to mi taky nesnáším na ní. Nebo na mých kamarádech taky nesnáším. Ale teď počkejte, já jenom co řeknu. Já jí to řeknu po tajnu. Jo. Teď si mi řekla, že když něco řekneme takový, to je něco, co nesnášíme. Aby jsme třeba něco ukázali, jo. Jo, prostě, takže. No a já nesnáším ráno, když se zbudím, musím jít se psem, to je fakt otrava. Tak, já pak třeba nesnáším, když... Já nesnáším, když prostě vadí mi, že jako, ne jakože na nějakých kamarádech, ale strašně mi vadí, když jí ráno, večer, když jdu spát, tak se hezky přikraju a prostě ležím normálně. Ano, se probudím, ale jsem celá rozsuchaná, odkrytá, všechno možný. Deku mám na zemi, to nesnáším taky. Já nesnáším, když jdu večer spát a najednou mi přijde zpráva. Přes Facebook mi přijde zpráva, že mi někdo napsal. To já přímo nesnáším. Tak to nesnáším. Když kámoška, nesnáším překvapení. Takže mám jakože svých příkladů mám ráda, a svých zase ne. Já nesnáším to, když ráno nevím, co si vzít na sebe. Vypadá to asi nějak takhle. Asi nějak takhle. Začemu přijdu skříň. Takhle nějak to vypadá. To je hnusný. To mi nesluší. O tom ani nemluvím. To je hezký, to si vezmu. Že je mi to takový prostitutský. Já mám nápad. Tohle si vezmu na sebe. Ponožky, to je nejlepší nápad. Tak, vezmu ty ponožky, no. A nebo tu čepici si vezmu. No tak to u ní vypadá každý den. Tak, to je náš brácha. No, Petránek. Tak, další věc, co nesnáším, když mi brácha ráno jde vzbudit. Že jo? Že jo? Jo. Já nesnáším. Když
Musím chodit do školy, to je ne, na co nám je škola? Čeština, umím mluvit česky, za druhý, matematika, na co mi je matematika, mám, na co je kalkulačka? Zemák, jich sever, západ umím, víc nepotřebuju. Výtvarka, kruh, obdélníček, čtvereček umím nakreslit, ty debil. Těla, ty se do školy mi stačí. A pak fyzika, mi stačí jen, když spadnu ze spousta, tak mi to stačí, nebo jak to tam je. No. Tak, no tak ty. Tak nesnáším. Sem vezme moje ségra kámošku. A z toho se tady v mém pokoji klidně zapálí. To je moje ségra totiž kouřínka. Já nesnáším, vždycky když ráno se zbudím. Mám jenom 15 minut na to, aby se oblíkla. Co žádný člověkovi nestačí, maximálně malý. No, tak za 15 minut se musím oblíknout, půl hodiny být s čokolem a hned jít do školy. Nemám se ani čas namalovat. Nebo si vyčistit zuby. Nejde se stíhám. Poslední věc je... Nemám ráda. Když se moje vlastně proto, co je po bytě. Tak. Já moje poslední věc. Tak. Moje poslední věc, co nesnáším. Je to, počkej! Je to, že když máš kámošku a ona ti zavře, že třeba k ní přijela babička a že ven nemůže. Což je hrozný. Lidi, vzpamatujte se, nelžete, kurva. Čau.